Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks a dnes si dáme takovou starou známou císařovnu Isu, ovšem pokud byste chtěli hrát původní císařovnu Isu, tak byste si nevystačili s tím, že si vyexpíte tohleto osmičkové TDčko ruské, respektive skoro tohle, protože tohle to není ze stromu, jelikož se to nemenuje ISU 152, ale jmenuje se to ISU 152K. A pokud byste tedy chtěli původní, no, relativně původní císařovnu ISU, tak byste museli si tedy pořídit prémiové vozidlo, toto prémiové vozidlo, které se jinak jako tváří, vypadá jako stará dobrá Isuna. Ta 274 dostala to pěkně mezi tou skálou za 798. Připomeneme si jenom, co tohle ten stroj má za dělo, takže 152 mm, tak jak napovídá název toho tanku. Máte 286 penetrace základní municí, což jsou APčka, pak máte APCRka, což máte penetraci 329. Pak máte Hčka. Mám tady dvě, jak vidíte, občas se to může hodit, ale musíte hodně rozmýšlet, protože jestli něco nemám rád na tomhletom stroji, na tomhletom prémiovém typu ISU, tak je to právě to, jak máte nízký počet munice. Málo granátů zkrátka. Ono si řeknete, že nabíjíte, já nevím, 17 sekund, no jo. Jenže když máte bitvu delší, a jakože tahle bitva bude asi na 14 minut, možná o něco více, tak zkrátka ani těch 16-17 sekund, co nabíjíte, tak vlastně není zase tak moc. Není zase tak moc na to, abyste nedokázali vystřílet hromadu té munice. Lévě bohužel je to zrádné, vím, můžu si za to sám, kdybych mu mířil na vanu, ale já jsem si říkal jistota, přece určitě ho musím trefit na ten vršek a probít. O, bohužel, a lévě ani na podruhé nedostal. Řekl bych, že ta druhá rána, to už jsem selhal já a mé ruce. No nicméně levé už v podstatě neměl být, nebo téměř neměl být, tak aspoň ta pantera za 555. Tak aspoň matematicky je to hezké. Jinak tenhle ten stroj se samozřejmě nezměnil, kromě toho, že je to prémiové vozidlo, kromě toho, že má málo granátů, tak dáváte šlehy, ale jste schopni i třeba super pershinga prostě neprobít do boku, nechápu vůbec. Ale kdo jste hráli starou ISU, tak víte, že i takové rány to prostě přinášelo úplně nesmyslné. Radši bych toho super pershinga, to mlíko tam vypadá jako zmateně hrající, takže nechám si ho třeba na později jako takový zákusek. Víte, že mám zájem spíše u toho pershinga, ale on se mi tam ne a ne ukázat, já stejně nemám ještě nabito, takže naprosto v pohodě, v klidu. No, 40 km směrem vpřed, 12 směrem vzad, to opravdu není některak mnoho, a spíše vůbec to zrychlování, nebo spíš zrychlení, o které se pokoušíte, tak je také bídné, otáčení bídné. A tahle ta druhá rána za 792 do toho léva, to jsem si naopak říkal, že to nemá šanci vůbec projít. No, ano, bylo to oranžové, ale stejně na ten spodek, tak jsem si říkal, zaprvé to netrefím, a i kdyby trefím, tak to neprobiju. Léva už jsem vyřídil, takže mám 2 killy a teď se podívejte, já už mám jenom 2 APčka. V této chvíli 4 minuty ze hry a já mám 2 APčka. Jasně, mohl bych vozit třeba 0 goldů, určitě. Ale proč bych to dělal? Protože v matchmakingu, kde jsem v čistě osmičkovém, tak na pohodu. Ale proti těm desítkám, to by byla škoda tam se pokoušet trefovat nějaké weak spoty, abych jako někoho probil. Protože samozřejmě vy nikoho objíždět nebudete, tady tenhle ten stroj je naprogramovaný tak jako stará ISU, prostě, že rozdáváte bolest, ale nevybíráte si z jaké strany, v podstatě nepřítel si vybírá z jaké strany na vás najede. Vy nikoho neobjedete, nepřekvapíte. Maximálně svou přítomností na nějakém sneaky místě, na nějakém, v nějakém křovíčku, nějakém balkonku a tak dále. No ale pak, když už se spotnete, tak většinou to končí tak, že nepřítel už ví, kde jste a vy nikam neodjedete. Tady rána na super pershinga, já jsem v podstatě moc neriskoval,
protože to VKčko nebyla šance, že on by mě tady někde trefoval, ale je tam Karnáč a Safra. Tak to bylo nečekané, nicméně i tak jsem rád, že jsem toho super pershinga dodělal. Je tu 9-8 a já absolutně nemám ambice jet někam dopředu. Raději si počkám. No, ne vždycky to vyjde jako na toho super pershinga, to by byla asi šota desetiletí, ale uvidíme. Alespoň si říkám vždycky, že výhoda toho dlouhého nabíjení je, že nepřítel si myslí, že už jste se na to vykašlali. Že prostě ani po 13 sekundách nestřílíte, po 14, po 15 a vy mu to tam šlehnete. Samozřejmě neplatí to vždy a dost často je to takové jako... Dost často se to samozřejmě také neděje, ale občas mám ten pocit. Nevím, jestli jsem pořád spotnutý, nebo ten Ebre je spotnutý a málem jsem kvůli němu dostal. No a tady bude taková ještě vtipná vsuvka s tím Ebrem. Protože tak jako já s ním vstoupím v komunikaci. Ale uvidíme. Je to 9-10 a proti nám ten Karnáč, Charioteer, obě 274 Ačko, kterému jsem dal na začátku VKčko. To Lohomotovo také bude problém, i když je to tak špatný spotter, nebo spotter tak špatně rozdávající poškození, ale nějaké to spotování to si určitě... si je schopen obhájit. Je to 9-10 a není nic horšího než bez rány, to znamená, když nedám nepříteli ránu, tak dostat sám. Tady vidím, že přijelo to Lohomotovo, vidíte, že týden se to otáčí, ta ISU 152, ale kdo jste byli zvyklí na starou ISU, no tak vás tohleto rozhodně nějak neodradí ani nepřekvapí. Tak, já jsem si říkal, že on bude tady někde. No a tak dávám mu tu jednu ránu. Výhoda u toho Lohomotova je, že on nabíjí tak dlouho, že já si dokonce, ne dovolím, ale úspěšně to absolvuji, úspěšně si tady zacouvám. Cítil jsem dech, schnilý dech Artiny na zádech a také se potvrdilo. Myslím, že teda střílela po mě Artina. No a já tak jako s tím Ebrem, jako co to tady chlapec vyvádí. Teď už je to samozřejmě veselější, ale nevím, co to VKčko. Je to 12-11, Charioteer samozřejmě také pro mě jako nebezpečný stroj, ten mě může rychle udělat hodně děr do pancíře. No a tak já budu komunikovat s Ebrem a budu komunikovat tak nějak se všemi. Budu si tak jako říkat, že by to VKčko to úplně zabalilo, no a já vám mohu říci, že on to úplně zabalil. Co se nestalo? Tamhle zajímavá věc. VKčko, vidíte, že on se hýbe. On se hýbal. On tam jakoby jel, nebo byl v pohybu, když ho ten Ebr spotnul. No tak jsem si říkal, dobře, tak já tady vyjedu, kouknu na něj, jenom vykouknu na ten jeho pancíř, dám ránu a zajedu tady za skálu, protože on než se otočí, on než prostě by sem sjel, tak teoreticky bych měl mít nabito, nebo krátce po tom, co on by mi dal tu jednu ránu a vyřídil bych ho. VKčko skutečně tady je, jenže mě jasné, že já už jsem v tuhle chvíli spotnut, takže musím mu to nacpat do kožichu za 816. No a v podstatě Ebr dělá skvělou věc, jak jsem říkal, ono celou dobu AFK, byste si řekli, ne, on tam mířil na toho Ebra, on chtěl zlikvidovat toho Ebra, ale tak strašně ho chtěl dostat, až zapomněl na mě. Původně jsem si také myslel, že byl AFK, ale ne, pak když se kouknete zpětně, on se tam hýbal a zkrátka spolehal na to, že toho Ebra dostane a možná zajede, nevím. Každopádně ještě Charioteer, Artina tamhle, já mám nabito APCRka, protože můžu tedy hečka, ale i na toho Charioteera bych asi to hečko mohl, ale proč si tady nedat Artinu k večeři a Charioteer je tamhle vzadu, zmatený, kolega v Ebrovi tam dělá práci skvěle a vyhráli jsme. Tady máme výsledky, ještě než se vrhneme na tu tabulku, tak jenom doplním u tohohle stroje, samozřejmě pancíř tam nemáte, 90 mm ze předu, ze zadu, ze strany, no ze zadu asi 60, dohled samozřejmě bídný 350 metrů, s tím nic moc, jo. Proto tam mám i bino, 11 stupňů je zdviděla, 5 stupňů je sklopenděla, takže nějaké kopečky, to ISU 152K také určitě nemá ráda, no a ten
odměr dělá do stran minus 10 stupňů nebo 10 stupňů doleva doprava. Také jako strašně malá výseč. Aim time přes hodně přes 3 sekundy. No prostě ano, ISU 152K, stejně jako dříve císařovna ISU, jsou to stroje, byly to stroje, je to stroj, který spoléhá na ten jeden výstřel. Počkáte si na nepřítele, zavřete oči, budete doufat. Levé, ten tam měl schytat dvě rány, schytal až na konci, nebo jako když už měl pár hápek. I to se prostě stává. Takže tabulka, taky s ta hrdina, mám tady velkou ráži, mám tady dokonce snajperistu. No vidíte, co se dá s tímhle stranem vyprodukovat. 5586 poškození, 5 kg, 1426 base expů, takže nakonec to nebylo zlé. Druhý byl Ebr, nakonec to zahrál také velmi solidně. No, ekonomicky to je vlastně v pohodě, i přesto, že jsem tam byl nucen vystřelit nějaký ten gold, měl jsem ještě žrádlo, a když odečteme tu odměnu za plnění misí a akcí a bonus za hraní v četě, tak se dostáváme na, řekněme, stále zajímavých kolik, nějakých 80 000 kreditů. No, to si myslím, že není zlé. Takhle, bylo to za 14 minut 18 sekund, takže je potřeba vidět, že s jiným tankem byste teoreticky odehráli, no ne teoreticky, klidně prakticky odehráli dvě hry, ale tak samozřejmě ono to záleží, můžete nastřílet i takovéhle poškození, i větší za poloviční čas, záleží, kde se nacházíte, jestli je to zrovna nějaká murovanka, malinovka, prochorovka. Samozřejmě jsou i daleko horší mapy. ISU 152K, napište mi do komentářů, jestli tenhle ten premiák máte, případně si máte stále ještě v garáži ISU ze stromu, která byla bohužel zhoršená a už to s ní není taková sranda, tak tady s tímhle s tím premiákem si můžete zavzpomínat na ty staré časy a samozřejmě, že z nepřátel nikdo nechce dostat tu ránu od ISUny, od téhleté ISUny, to je jasné, to prostě se nezměnilo. No a pak i samozřejmě ty výdělky můžou být příjemné. Tak to je všechno. Napište do komentářů, o co jsem vás požádal, jestli znáte, neznáte, máte zkušenost, nemáte a případně jakou. No a to je všechno, takže děkuju moc za pozornost. Pokud se vám replay zamlouval, tak budu rád za palec nahoru. A samozřejmě můžete se dívat i na předchozí replay a i na budoucí. Doufám, že se dívat budete. To je všechno. Díky. Mějte se. Já se budu těšit právě u těch dalších replayů, recenzí či návodu z vodka.